No, byl tady trenér Jablonce, pan Šilhavý, a dělal s námi jakoby motivační nebo individuální trénink. Absolvoval jsem už myslím dvakrát takový trénink, moc se mi to líbilo. Poznal jsem zase jiný lidi, jako takový ty, co prostě to dělají z radosti, z lásky, a jsem za to rád, že jsem zase získal, věřím tomu, přátelé, a oni mě, snad jsem je moc neunavil, jak už jsem říkal, takže se na mě nebudou na mě naštvaní. Takový docela příjemný trénink kondiční, který jsem napsal naposledy před 15 lety, takže jsem si to lehce zopakoval, ale jináč jako pěkný to bylo. Hezký počasí a fajn lidi, dobrý. Určitě si něco z toho vezmu a doufám, že i pro kluky to bude motivace, že něco takového zažili. Jo, super, super. Hrozně mě to bavilo, to mě baví prostě.